Pojď dál, Donalde, pojď dál. Rozkaz, pane! To nic, Donalde, to se stává pořád. Jak víš, loď tvého strýce se potopila. My si myslíme, že to provedla naše nová tajná superponorka. Superponorka? No. Ukradl její vynálezce doktor Horácio Wasserman. Jak můžu pomoct? Jednoduše. Drž nám svého strýčka od těla. Ať jde kam chce, nesmíš opustit z očí. Zvládneš to? Ano, pane. Já mám vědět všechno, co se stane. Já vím, že dáš, Donalde. Já vím, že dáš. Tak, námořníku, připoj se ke strýci a k synovcu. Rozkaz, pane, díky!